Pan Odvárka je tady, je, tak jsme z nejhoršího venku. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Vladimír Mišík. Vladimíre, Vladimír Mišík, pokud byste náhodou někdo nevěděli, hudebník, zpěvák, skladatel, no hudebník je asi nejvystižnější, ne? Nebo... Takový potulný písničkář. No potulný písničkář, který ale putoval velmi úspěšně a pro mě teda byl v jednom období úplnou ikonou a modlou. Hele, já bych se tou ikonou i chtěl stát kustáru, víš, tady máš poslední... Poslední desku, děkuju pěkně. Jednou tě potkám. Jednou tě potkám, se to se nám povedlo, vy. Hele, 40 let, nebo... No. Šíle. Někde Čeče, nevím. Jednou jsem u vás byl dokonce. Taky na Mejdanu, viď? Jednou, my jsme měli takový 10 let otevřený byt a... Jednou jsem tak... tam byl, ale... Já myslel, že v Činoheráku někde ve 2 hodiny na... Ne, to... To taky možný, že jsme se někde potkali. Ale každopádně rozdíl mezi náma byl v tom, že ty jsi byl velmi důležitý v mém životě právě v té oblasti hudby, protože jsi i v té blbý době dělal něco, co mělo ohromnou cenu. A i v tom přístupu, že bylo vždycky jasný, že děláš to, co ty dělat chceš. Že to nestojí na tom hlavně, aby to chtěli lidi. Jo, jo, ano. To bych řekl. Tak to bylo, ano. Má pravdu. No, ale to jsem si vždycky vážil. Samozřejmě nemluvím o tom, že byly krásné ty písničky. Některý se staly úplně ikonickýma. Stříhali do hola malýho chlapečka a tak dále a tak dále. A bylo zajímavé i to, že vlastně ty jsi zhudebnil Kajnarovi texty, nebo Kajnar vám napsal texty do Kuře v do Kuřete v hodinkách, ne? Jak to bylo? No, to, bylo, to, ano, to napsal to ta, on. My jsme měli vlastně takovou jakoby představu o té muzice, Co? Hodně jsme to naskoušeli, Všeli? Teď jsme to no. jezdili po Polsku, zpívali jsme to anglicky, no. tak pseudoanglicky teda v uvozovkách. A on... pak najednou byla možnost natočit desku Hynek Žalčík, tenkrát kamarád, producent. A tak jsme zajeli prostě na Dobříš, plný zámek to plný spisovatelů, hudebních skladatelů. Ale Kajnar vám napsal na to texty. A napsal právě na tu takový důva a angličtinu napsal texty. A udělal to tak, že to bylo vlastně jedna noc a pak druhá noc. Jo, no ale... že to napsal úplně... Ale i v tom to bylo jako v něčem velký. Ne, ale pro mě to bylo velký i v tom, že Kajnar byl vynikající básník, bohužel taky poměrně prokletý komunista, byl, ano, který, jak si pro některý byl zbabělec, že podporoval po roce 68. No, předseda přípravného svazu spisovatelů. A tak dále. Ale básník to byl vynikající i překladatel, i hudebník. A ten váš produkt, který jste spolu udělali, byl výtečný. Tak to já už neposoudím, no. ale jako zaplať pánbu, že se to stalo. A on byl bezvadný, protože on, jako my jsme si, že my jsme tam přivezli magnetofon, pustili jsme mu tu nahrávku, on si podopával a pak jsme si tak povídali, já jsem mu říkal, no teď se mi zrovna mě 14 dní nesměli hrát. A on říkal, no to my za Hitlera jsme ten jazz taky nesměli hrát. Jo, jste si takže, srovnávali. Takže to jako asi tu stranickost nebral tak úplně, jakoby, jak bych to řekl, 100%. No nicméně, ty seš taky zletný jako já, že jo? Ty tam seš dokonce nepřetržitě. Já jsem se tam narodil, no. Já taky, no. No, no. Tak, a to jsme se nepotkali, já byl v jeslích tak dlouho. Já nikdy nebyl v jeslích. Já nikdy nebyl v jeslích. Ne, a ve školce si taky nebyl na Čtolou, nikdy. Ne. Ani ve družině. Jsi, no, maminka pracovala. Ale ne, že by mě nechtěli, mě tam nedávali. Jo, maminka protože... musela, mě musela uživit, že jo. Takže no prostě... tak nás bylo 5 dětí, my měli družinu doma, víš. Jo, tak to se to mělo. My jsme zase s maminkou byli v jednom pokoji v rozděleném bytě. My jste byli v jednom pokoji v rozděleném bytě? Dva, jasně. Tak... Dva. No ale ty máš ten neuvěřitelný příběh, který mě mimo jiné sdělil při nějaký náhodném potkání, setkání tvůj syn. Oni se rozhodli natočit s tebou dokument Jitka Němcová no, se synem nějak, že jo? Nebo jste no, na tom domluvili? Ne, nebo... to bylo jakoby jako o mně dokument. No jako o tobě, ale... Ale Jitka si vymyslela, že by syn Adam mohl jaksi vjet do té Ameriky, protože on tam už předtím byl několikrát a vlastně jeho angličtina je excelentní, ano. Takže by tak jakoby pátral po těch, jaksi... No ale tom... to musíme říct, že se vědělo, že tvým tatínkem byl americký voják. Ano. To si věděl, to od malá,
který tady byl půl roku, že jo, asi? Nebo... Ne, on nebyl tady, on byl v Německu. Oni se potkali s maminkou za demarkační čáru. Ona prchala před Rusama, začleněná do nějakého sboru zdravotního. Aha, jo, takže ona byla v Německu. Děvčata prchala a pak tam byla nějaká řeka a míci mávali, tak oni přeběhli a tak. A pak byl Románek prostě. Ty seš takový demarkační dítě. Ano, za demarkační čárou počatý. Ano. Za čárou, no, ale tak to si věděl. To se, ale maminka pak, mi to tak řekla, no. Maminka ti to tak řekla a řekla ti, že on nějak... Že padnul někde v Koreji v 50. letech, že byl odvelený. Ano. A v tomhle stádiu vlastně teda syn vyjel do Ameriky podívat se po nějakých případných... Stopách toho otce. Ano. No a tam se ukázalo, ale... Ne, to se ukázalo tady. Tady? No jo, v České televizi Petra Verzichová, která dělá v takový té redakci genealogie. A jo, tak, genealogie. Tak ona přes internet dala fotku, kde na jedné straně jsem já za mladá a otec za mladá. A pak se vozvala manželka mého bratra Dana, že to by mohl být náš tchán. Jo. Takže takhle se to stalo. Počkej, manželka tvého... Co jsi říkal, že se ozvala manželka? Mám manželkou mého bratra Dana. Tvého bratra Dana? Jo, a ty jsi v té době nevěděl, že to je tvůj bratr Ne, Dan. To já jsem nevěděl, že existuje. Ty to říkáš, existil. Jako kdybys měl bratra, který najednou objevil... No, ale to už věděla pak ta Petra, že vlastně to takhle je. A já jsem to ještě nevěděl, oni to přede mnou tajili. No, ale oni objevili vlastně část rodiny. Tak, přesně tak. My to tady máme, počkej, já to tady přepnu. Jo, ty máš tady. My to tady máme, tu ukázku z toho, protože já myslím, že tohle je jedna z jednoznačně pozitivních věcí, který dneska ten internet přines. Že jo. Se tohle dá takhle zjistit, protože by to nešlo. Tady to máme, hele. No a to je to, co se dávalo tenkrát? No, tahle fotka to odhalila v podstatě. Na základě této fotky se vlastně manželka toho Dana jaksi ozvala. Ozvala. Tak. Aha, my tady máme ještě další. Čili ty jsi zjistil, že vlastně tatínek nepadnul v Koreji? Dokonce před mou maminkou už byl ženatý, měl dvě děti. A potom měl dalších 6. Promiň, to je on. A to je on tady, ne? To je on, ano. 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 Pilot Pan American. Pilot Pan American? No jo. No to je krásný. A tahle je teda váš strop, ano, teďko, zaktualizovaný o americký příbuzný. Čili kolik amerických příbuzných jste tam... Tak to spočítej, no. Tam ten umřel při narození. 3, 6, 9, 10. Se mnou. S tebou. Ano. Počkej, my tady máme ještě nějaký fotky, jak se rád podíval na tu americkou větev. Tady. No. Tak... No. Nalevo, když to teda můžu komentovat, tak to je Dan, ten nejsilnější. A to, jak ukazuješ, tak Tomas. Tomas, no, to jsem já. Ty, a Dan a moje žena Eva. Tak. Aha, no a to jste tam takhle... Jo, tady, hele, a ten má figuru jako ty. Ještě jsem takhle, ale pracuju na tom. A kde je to? To je ten bratr Dan. To je Dan. Ano, a ten takový s tou kytkou v klopě, tak to je bratr John. To je bratr John. Ten to jsou tví bratři. No, to jsou mý bratři. Tohle je ženich, protože on ženil... To vypadáš nejlíp, ale... John. No dobře. Nejmladší jako. A tam to je sestra Grace. Case. Pak Thomas, takový ten ZZ Top. A... Aha. Pardon, Steve a pak Thomas je vedle mě. No. My jsme takhle objevili v Oregonu takovou tetu vzdálenou a ona si říká Marena. Jo. A my jsme furt přemýšleli, proč je Marena a ona si jenom poničila Mařenu. Jo. Tak jsme jí vysvětlili, že Mařena, ale ona už je jaký starší, takže Mařu už se nenaučí. Nenaučí, ne. Tak jsme si zvykli říkat Marena, no. Jo. Ale tu jsme našli na internetu. Dneska, když máš večer volno, tak si můžeš hledat rodiny. No, dítě. Tak já mám kluka z internetu, teďko. Teď mám pratetu, hele. Já vlastně ty nejcennější mám na webu všechny. Ne? Tak já se přiznám, že radši nepátrám. Radši nepátrám. Ne, ale tam, když si na večer sedneš, tak se můžeš probudit ráno úplně košaty. Jo, no tak... Naplníš ten strop. Mně se to víceméně přihodilo. No a teďko si udělal novou desku. Ano. A tu ale si nedělal CTC. Ne. Jednou tě potkám. A zase, ty jsi vždycky dělal to zhudebňování básniček a Václava Hraběte a tak, což je poměrně těžký, ale myslím si, že... Ty jsi se šťastně potkal se svým talentem, že jsi to vždycky uměl dělat dobře, nebo hezky. Tak snažil jsem se, no. No, ne, ale no, tak on se snaží kdekdo, ale někdo. Já vím, ale to je základ. A tady koukám, první písnička Něco ve mně chrčí. No, to je, ano. To bude tvoje, ne? To je ze života, ano, to je moje.
To je, to nejenom po ránu, někdy to ve mně krčí večer, takže jako možná to začne krčet ve mně i teď, když mi nepodáš vodu. To ti rád podám, ale víš, já vždycky, když tak o tobě se ví už asi 40 let, že máš řadu takových neduhů zdravotních. Ano, počkej, ty chceš vodu? No, já bych poprosil vodu, jestli teda máš tady k dispozici. Tak to ti budu muset dát svoji, čoč. Jo, tak mi dej svoji, Teresi. Tak já ti dám svoji, protože bych nerad tady způsobil nějakou zdravotní komplikaci. No to by si mohl, když by tam byl cukr. No. Ale o tobě se ví vlastně už strašně dlouho, že máš řadu zdravotních neduhů. Já jsem dřív byl k těmhle lidem takovej bázlivý, jsem měl vždycky obavy o to jejich zdraví. Ale my měli v domě takovou paní, její jméno nechci říkat. Ta byla od mýho dětství těžce nemocná, špatně chodila. Maminka vždycky říkala, dobře jí zdravte, ona je velice těžce nemocná. A my jsme ji vždycky zdravili o to úctivěji, že jsme věděli, že je těžce nemocná. Někdy jsme na ní až křičeli přes ulici, jenom aby viděla. A ona se skutečně šourala podél domu. Ona nás přežila všechny v tom domě. A počkej, ty jsi ještě naživu. Já jsem jedinej naživu, ale já jsem se odstěhoval. A ty, co v tom domě žili a byli všichni růžolící, zdraví a dělali sporty, zemřeli. A ona pořád chodila podél domu na nákupy. Už jí neměl kdo zdravit, protože já jsem se odstěhoval. Ale od té doby si říkám, že to je zdání, tak mám podezření, že ty bys mohl být taky ten případ, protože ty toho máš tolik, že to je vlastně na samostatnou kapitolu. No, to tady nebudeme rozebírat. Ale... No jenom ty hlavní nadpisy, jestli bys to mohl hodit, jako. Tak, fakt, jo, je to informace. No. No. Tak už tu vlastně z vojny mě pustili pro astma, jo, abyste viděli. Ano. Takže jsem pak se stal zpěvákem. A, a posléze tedy jsem jaksi na základě jistých medikací, tak jsem dostal jako diabetes, no. A pak teda vzhledem k těm medikacím dalším jsem dostal takovou zvláštní nemoc, jmenuje se to hypokortikalismus a to ti přestanou fungovat nadledviny, takže teď musím substitučně brát hydrokortizon, tak to jsou vlastně jako léky drogy, jo. Tak já si říkám, konečně drogy, trochu jako... alkoholu a rock'n'roll, takže dobrý na starý kolena, člověče. Ne, ale si to užívám, jako ty se musíš... uvozovka. Zaprvé seš svým způsobem kvalifikovat už medikálně, že k tomu rozumíš těm svým chorobám. A za druhý si musíš umět pracovat v rámci toho, když máš třeba koncert, ne? No, tak samozřejmě. Tak... To začíná příprava už ráno? No, ráno já nemám ráno. Nemáš. Já mám ráno tak v 10:11. Ano, no. Takže příprava začíná tak okolo oběda. A samozřejmě tak si zase něco vemu, že jo? A já už na to mám tu krabičku takovou. Jo, na ty dny, jo? To jasně. Takový to pondělí, úterý, no. Středa. A to si pak člověk píchne inzulín a teď za chvilku si říká, píchnul jsem si ten inzulín. No. Stáří prostě je zábavný, jo. No člověk se musí zabavit. Není nějak, to pro zbabělce, rozumíš, to není. Není pro zbabělce, ano. Ne, ale tak. Takže no nic, no a pak před koncertem taky do sebe něco šoupnu, dám si dva panáky, jednu Plzeň a pak tam jako na to vlítnu, teda sedím, že už. A no pak já, když to popisuješ, tak to obdivuju a jediný, na co myslím, že bych nechtěl být tvým organismem. Ale takhle soužití, symbioza je nutná, takže ten organismus to ještě nějakou dobu vydrží, že nejsem teda jako i ten pečlivý pacient. No, no ale tak ty jsi, ale trošku jsi zmírnil, ty jsi dělal... Ale to jsme všichni zmírnili, no, to taky je pravda, ne. Já taky zmírnil, no. Já taky zmírnil. A někdy si říkám, to těch schodů je furt stejně? Já si taky říkám, no, že jich nějak víc, no. No, anebo je někdo zvednu. Ano. Ale... Obzvlášť, když vláčím tu kytaru třeba ve dvě nad ránem. No ne, ale tak na druhou stranu, aby si nechal zpívání nebo koncertování, to nemá smysl, tak to přece je jedna z nejlepších drog. Dát si koncert. To víš sám, že no. Jako RS, že to má tu výhodu, že když odehráte koncert, tak lidi plácají okamžitě. Jo, ta odměna je okamžitě. Ano. To znamená plácají, někdy si stoupnou dokonce. Ano. No a to je taková jako vnitřní euforie, že to fakt všecko stojí za to, to vlastně jak si, ne podnikat, to je blbý slovo, ale prostě s tím handicapem prostě do toho jít, takže to fakt stojí za to, takže vám děkujeme. My hudebníci a herci. Vladimír Mišík.